Vážení hosté, vítáme vás na dnešní vesnice. Uvidíte tanečky a uslyšíte básničky. Zahrajeme vám muzikál o zlatolásce a závěrečnou píseň. Přejeme vám příjemnou zábavu. Ještě dnes opravíme celý les.
slunce šlo spát, za hlavátku krát, máme i městy díčí. Už nepracuji, na venečku jen, schovej se do jehličí. Slunce šlo spát, že také chci poděkovat jako tomu, jako kolegyně.
příprava na toto odpoledne jim zabrala docela dost času, bylo to náročné nacvičit to všechno, takže vám děkuji všem.